Proto prosím přivítejme na stage společně Viktora Kořínka, edukátora bitcoinového, a Honzu Jilka, bitcoinového autora a právníka. Pánové, je to vaše. Díky. Děkujeme. Dobré ranko, já děkuji Lubošovi za uvítání a chtěl bych poděkovat i vám, kdo jste tady, že jste dorazili takhle brzo, protože přece jenom sobota 9 ráno, to se nedá očekávat, že dorazí všichni. My tady pro vás dneska máme přednášku, která se týká zálohy bitcoinu a příprava bitcoinu na dědění, protože jak víme, nikdo tady nebudeme do konce světů a je potřeba se na to připravit. Honzo, prosím, další slide. Rád bych vám představil svého kolegu Honzu Jilka, se kterým spolupracujeme na projektu Dědění kryptoměn a zároveň Honza pracuje jako právník v advokátní kanceláři Blockchain Legal. Je autorem článku na alza.cz a dlouhodobě se věnuje tady tomu tématu. Moc děkuji za krásné představení, Viktore. Já bych teď krátce představil Viktora Kořínka. Viktor je bitcoinový edukátor, je také copywriter na témata bitcoinu, kryptoměn a dědictví a také je zakladatel projektu Dědění kryptoměn.cz. Honzo, já bych takhle hned na začátek měl pro tebe jednu možná trošku osobní otázku. Promiň, že možná to bude takový. Ale když by se náhodou něco stalo, viděl jsi to závaží za tuhletou tabulí, když by to na nás teďka spadlo a rozmáčklo by nás to, dostali by se tvoji nejbližší k tvým bitcoinům? Co by se s těma bitcoinama stalo, víš to? Já věřím, že tím, že už se tím nějaký ten pátek zabývám, že by se k ním dostali, že mají to nastavení, nebo já mám to nastavení, oni o něm vědí, typicky třeba hardwareovou peněženku a tak dále. Zároveň se snažím je edukovat a trénovat s nimi to, jaký by byl ten postup, kdyby se cokoliv stalo. A jak to máš ty, Viktore? Edukuješ svoje blízké, své vlastně budoucí dědice, trénuješ s nimi nějaké to zacházení s kryptoměnami, s bitcoinem? Hele, ano, i trošičku nevědomky, protože když člověk od rána do večera doma mluví o kryptoměnách, o bitcoinu a o všem možném, tak to okolí tím trošičku buď jako načuchne, anebo si k tomu vytvoří vysloveně averzi, tak v tom mém případě to byla nejdřív averze a potom to přičichnutí. Každopádně manželka už má hardwareovou peněženku, už s ní umí pracovat a děti umí říct bitcoin, takže to je takový ideální základ. Super, tak jo, děkuju. A já bych si teď dovolil položit pár otázek, dvě vlastně otázky publiku. Začal bych takovou možná jednoduchou, možná i trochu osobní, na rozehřátí. A kdo z vás tady má bitcoin? Zvedněte prosím ruku, nebojte, na záznamu to nebude, do publika záběr není. Řekl bych většina, Viktore, co říká, téměř všichni. Je to tak? A teď nechte prosím ruku nahoře ti z vás, kdo věříte, že po vaší ať už smrti, nebo po nějakém případu, co by se vám stal, by skutečně vaši dědici se k vašemu bitcoinu dostali. Zvedněte, nebo nechte prosím ruce nahoře. Hezký, to přes 50%. To jsem nečekal, Honzo. Super, tak doufáme, že po konci té přednášky to bude 100. přesně tak. Doufáme, že ti z vás, kteří ruku nezvedli, tak se inspirují dnešní přednáškou a nějakým to pomůže. Tak, pojďme na to. Tak, naše prezentace dnešní bude mít v podstatě tři části. Řekneme si v úplném úvodu, proč bychom vůbec měli řešit zálohu a nastavení dědictví našeho bitcoinu. V druhé třetině se povídáme, co se stane, když nic neuděláte. Když to necháte, tak jak to prostě leží a běží, peněženka v šuplíku, sít na jednom papírku někde. Co se stane? A třetí část se dá nazvat konec dobrý, všechno dobré. Nakonec v neposlední řadě si ukážeme, jak to nastavit, jak to udělat, aby vše dobře dopadlo. A to nejenom pro vás, ale i pro vaše budoucí dědice. Tak, pojďme na to. Bitcoin je tady s námi přibližně nějakých 15 let. Už je to takový, řekněme, puberťák, se někdy říká. A mnoho z nás věří, že Bitcoin tady s námi bude nadále, že dospěje, potom z něj bude třicátník, čtyřicátník a tak dále, čili Bitcoin tady s námi zřejmě už zůstane. A pokud my jako hodleři,
ten Bitcoin, spoříme si do něj nebo ho pravidelně nakupujeme jako investici, tak chceme tím, že budujeme určité bohatství, chceme, aby bylo zachováno v podstatě mezigeneračně, protože samozřejmě jedna z vlastností Bitcoinu je, že vydrží, že nikam nezmizí. Neskazí se, že jo? Neskazí se, přesně tak, můžeme si proto do něj spořit. A v podstatě usilujeme, nebo řada z nás usiluje o to, aby jsme hodlovali za života i po něm. A právě proto se potřebujeme přichystat na to, aby došlo k tomu mezigeneračnímu, řekněme, předání. Zároveň, a to je za mě velmi, velmi důležité, je potřeba, aby to nastavení vaše fungovalo již za života, protože tam platí takové, řekl bych, velmi jednoduché pravidlo, co platí za vašeho, nebo pokud funguje to nastavení za vašeho života, tak velmi, velmi zvyšujete šanci, že bude fungovat i v ten moment, kdy už tady nebudete, protože vlastně v tu chvíli už jste mimo a nemůžete do toho zasahovat. Takže za vašeho života je velmi, velmi doporučení hodné si vaše zabezpečení, vaši zálohu kontrolovat, ideálně pravidelně ji zkoušet a to můžete udělat v zásadě a budete to zřejmě dělat i během toho nastavování dědictví. To znamená, já nad tím uvažuji jako na takovou příležitostí, kdy třeba se nám do toho úplně nechce řešit nějaké dědictví, případně nějakého notáře, nějaké dokumenty, ale vezměme si to jako kontrolu našeho vlastního bitcoinového zabezpečení. No a v neposlední řadě je tady ta, řekněme, praxe tohoto zabezpečení důležité i z jednoho často přehlíženého důvodu. A to je naše vlastní paměť. Nevím, jak vy, moje paměť není tak dokonalá jako mojí manželky, která si pamatuje vždycky úplně všechno, ale já často zapomínám a dovedu si představit, že i když s Bitcoinem pracuju vlastně denně a znám ty principy, tak někteří z nás zkrátka jenom hodlují, mají DCA, pravidelné nákupy a neřeší tu další práci. To znamená, že za 10, 20 let se zase dostanou ke svému Bitcoinu nebo si uvědomí, že nějaký mají a budou se k němu chtít dostat. A pokud vlastně si na základě dnešní přednášky vytvoříte potřebnou dokumentaci, která pomůže nejen vašim příbuzným, když se něco stane, ale i vám, v případě, že zapomenete nějakou drobnost, kde jsou všechny třeba zálohy vašich seedů, kde jsou nějaké další tajemství, která jsou potřeba, tak tady ten dokument vám pomůže zkrátka jako vodítko. To znamená i pro vás za plného zdraví, za plného života. Každopádně čelíme realitě, kdy v dnešní době jsou neurodegenerativních nemoci na vzestupu a skoro 19% Čechů je postiženo v současné době, nebo ke stáří je postiženo nějakým druhem této choroby, jako Alzheimer a podobně. Samozřejmě, když do toho přidáme nějaké úrazy, když prostě od někud spadnete, něco na vás spadne a podobně. Už jenom taková obyčejná narkóza dokáže s pamětí dost zamávat. No, tady to všechno jsou, řekněme, taková těžká témata, takhle, zvlášť takhle po ránu, ale je potřeba zkrátka nad tím přemýšlet, protože když ten náš majetek v Bitcoinu překročí nějakou hranici, tak už to není jako tak, no tak, co se stane, tak prostě. Ale i jakož ten Bitcoin opravdu máme rádi a nechci říct, že to ho milujeme, to je takový jako už divný, ale že zkrátka Bitcoinu holdujeme, tak by nám bylo asi i líto, když by zůstal mezi ostatními navždy ztracenými coiny a nikdo si ho nemohl užít. To znamená, i to je důvod, proč řešit dědění kryptoměn. Trošičku jsem se tady naběhl, jsem si nahrál na ten první bodík. To znamená, když nic neuděláte, když nebudete řešit předání toho Bitcoinu nebo navedení vašich nejbližších k něčemu, co jim pomůže ten váš Bitcoin převzít, tak riskujete to, že ho nepřevezmou, samozřejmě.
tím, že ho nepřevezmou, tak buď toho nebudou schopni, nebo to ani nebudou vědět. A ještě horší varianta je, že se k těm potřebným věcem někdy náhodou dostane někdo úplně jiný a převezme je za vaše příbuzné. Jo, když někde to ukryjete dobře do stěny, zabetonujete ten sít krásně, aby to nebylo vidět a nikomu to neřeknete. Zkrátka, až další majitel domů bude rozbourávat nějakou část. A sít, super, 10 bitcoinů. Takže i proto je potřeba to udělat správně, aby vždy bitcoiny spadly do správných rukou. Díky. Já navážu, někdy se říká, že právníci ve všem hledají jenom problémy, ale přeci jenom chci vás upozornit ještě na nějaké věci, které je potřeba mít na paměti, když své bitcoinové dědictví nastavujete a vlastně motivovat vás k tomu, proč to dělat. Ten první bod, zase takové jako co je potenciálně problematické, tak to je prokázání nabytí majetku. Hnedka vysvětlím. Vy tady, kteří sedíte, tak dost možná nakupujete Bitcoin, spoříte si do něj nějakým způsobem, non-KYC, vexlujete, nakupujete v bitcoinových automatech a podobně. A věříte, že tento non-KYC Bitcoin budete hodlovat. Na druhou stranu, vaši budoucí dědici, ti třeba už takový hodleři nebudou, popřípadě budou chtít to nově nabité dědictví nějakým způsobem využít, nakoupit za něj třeba nemovitost, protože všichni doufáme, že za 10, 20, 30 let a tak dále ten Bitcoin vzroste. Nebo vesnici třeba. Honzo. Nebo celou vesnici, ostrov. Případně ostrov a podobně. A k tomu, aby mohli proměnit ten Bitcoin na ten fiat, který třeba ne všichni máme úplně rádi, ale za něj třeba ten ostrov koupíme, tak půjdou, můžou jít typicky na burzu nebo za podobnou institucí, která bude chtít od nich prokázat, jak ten Bitcoin nabili. A tím, že ten Bitcoin projde dědickým řízením, tak tam absolutně není žádný problém. Máte zkrátka hmatatelný, jasný důkaz, nebo ti dědici ho mají o tom, že se k němu nedostali nějakou cestou, která by se té burze nelíbila. Zkrátka, že je vše v pořádku. Takový druhý případ, někteří z vás jistě mají účty na zahraničních burzách. Je pravda, že v České republice máme z čeho vybírat i u tuzemských burz, ale někdo může preferovat třeba nějakou větší burzu. A pokud byste zrovna ve chvíli, kdy dojde k tomu úmrtí, měli nějaký bitcoin na této zahraniční burze a žádným způsobem byste neměli nastaveny a zabezpečeny přístupy k té burze, ani třeba ti vaši dědici by o tom nevěděli vůbec, že tam ten účet máte, tak se vystavujete riziku, že už se nikdo nikdy k tomu Bitcoinu nedostane. Protože typicky, já o tom trochu budu mluvit později, ale ten notář není úplně někdo, kdo by vyšetřoval, kde všude máte majetek, ale ptá se těch dědiců a pokud to oni nebudou vědět, že mají odkázat na nějakou burzu, kde vy ten Bitcoin máte, tak notář to dělat nebude. A současně, i když mu to řeknou, že třeba na nějaké burze ty Bitcoiny máte, tak bez těch přístupových údajů a nějakých konkrétnějších informací může být jen velmi obtížná ta komunikace následná mezi dědici, respektive notářem a tou zahraniční burzou. Co si budeme povídat, úmrtí našich nejbližších je poměrně stresová nebo hodně stresová záležitost a často zejména, nebo někdy, když se to týká opravdu velkých majetků, což v případě Bitcoinu může být opravdu velký majetek jednoho dne, tak může dojít k nějakému sporu mezi dědici, mohou tam najednou vzniknout problematické vztahy. A proto, abyste opět se vyhnuli nějakým budoucím potenciálním problémům, je potřeba, podíváme se na to později, je vhodné nastavit to vaše dědictví například závětí, protože se může stát, že například nebudou spolupracovat mezi sebou ti dědici, ale v případě, že v závěti máte nastaveno, kdo a kolik vlastně dědí,
tak tam je to potom jasně dané a v podstatě nemůžou se ostatní na nic vymlouvat, ale musí potom vlastně spolupracovat v rámci toho dědického řízení. Já tady jenom využiju takovou vsuvku. My totiž automaticky všichni předpokládáme, že naši příbuzní budou spolupracovat. Jo, že vlastně to všechno půjde jako po drátkách, že se všichni domluví, ale ve chvíli, kdy půjde třeba o 100 milionů korun, tak musíme předpokládat to, že ty vztahy se můžou zkrátka v čase různě kostrbatět a v tuhletu chvíli přichází ven všechny křivdy za posledních 50 let, všechny lidi, někdo si může myslet, že na něco má nárok, ale nemusí mít. Jo, může to být hodně, hodně a ze zkušenosti je to hodně kostrbatá záležitost, která nemusí jít vždycky úplně hladce. To znamená, že tou závětí právě to celé pokryjete a zajistíte, aby to dopadlo tak, jak si vy přejete. A také tím nastavením, o kterém budeš později mluvit. Tak, pojďme se nyní podívat na to, jak už v úvodu Viktor naznačil, co se vlastně vůbec stane, když nic neuděláte, máte nějaké bitcoiny, ale vůbec jste třeba do této chvíle to nastavení nějak si nezařizovali, nastavení dědictví tedy, závěť a podobně. Pojďme na to. Většina z nás, nebo z vás, kteří posloucháte, buď to tady na stage, nebo ze záznamu, tak tím, že tady s Viktorem hovoříme česky k českému publiku, tak velmi pravděpodobně se vaše následné dědické řízení bude řídit českým právem. To tedy znamená občanským zákoníkem, zejména a dalšími předpisy, tím vás nebudu teď zatěžovat, ale je potřeba si uvědomit jednu věc, a to, že pokud nic neuděláte, budete pasivní v tomto ohledu, tak nastupuje dědění ze zákona. To znamená, je tady určitý soubor pravidel toho vlastně dědické posloupnosti, toho, kdo dědí a kolik a jak vlastně je tam určitá hierarchie toho, jak jdou ty dědici po sobě. To je v podstatě princip takzvaných dědických tříd. Ono úplně nejlepší bude, a to mám hnedka na dalších slidech ukážu, si to ukázat na příkladech. Ale v zásadě se řeší hlavně to, kdo dědí a kolik, to znamená, jakou část vašeho majetku, včetně i bitcoinu, ten daný dědic zdědí. Jenom ještě jedna taková poznámka. My tady hovoříme hlavně o bitcoinu, ale pochopitelně do toho dědictví spadají i další věci, vaše nemovitosti, movité věci a podobně. To jenom taková poznámka. Dobře, pojďme se tady podívat teď na jednotlivé příklady. Já jsem zvolil takové vlastně dva příklady. První příklad rodina Novákových. V případě chcete-li rodina Hodlerových, tatínek pan Novák řádně hodluje celý život. Máme zde pana Nováka, paní Novákovou, syna a dceru, čili taková, řekl bych, klasická česká rodinka. Pan a paní Novákovi mají SJM, společné jmění manželů. To znamená, v případě smrti pana Nováka v tomto případě, počítáme s tím, že pan Novák a paní Nováková nemají nějak upravené to manželství nějakou předmanželskou smlouvou a že nabýval veškerý svůj bitcoin po dobu trvání toho SJM, toho společného jmění, tak v prvé řadě dojde k vyrovnání toho majetku, vypořádání vlastně toho SJM. Takže paní Nováková úplně jakoby v prvním kroku, řekněme, získá 50% toho daného majetku. Já to velmi, velmi zjednodušuji, samozřejmě řeší se tam ještě dluhy, ale toto je opravdu maximální zjednodušení. Jednoduše řečeno, dostane půlku. A následně, vlastně až potom, dochází k tomu, že se vypořádá v rámci dědického řízení ten zbývající majetek, který vlastně tady v prezentaci vidíte na
koláči, o koláčovém grafu. A máme tady paní Novákovou, ta vlastně bude ještě jednou získávat ten majetek v rámci toho dědického řízení. Dostane třetinu z té zbývající poloviny a to též, tedy opět třetinu, dostanou ten syn a dcera. Takový druhý případ vycházím čistě, řekněme, z demografie Bitcoinu. Tak to je případ nesezdaného páru, kdy máme hodlera se svou partnerkou. Žijí spolu ve sdílené domácnosti, to znamená, typicky mají nějaké bydlení, kde jsou spolu alespoň rok. Starají se, a typicky to bývá tím, že se, nebo dáno právně tak, že se starají o tu domácnost sami, to je v podstatě podmínka, to je důležité říct. A pokud skutečně tuto domácnost spolu sdílí, tak v případě úmrtí toho hodlera, tak zde bude partnerka, tedy nejsou sezdáni, nejsou manželé, ale to v tomto případě stačí, že je partnerka, že sdílí domácnost, tak ta partnerka bude mít případně i třetina a současně, pokud za předpokladu, že ten hodler má oba dva rodiče, tak rovným dílem dostanou v tomto případě třetinu, protože se rozděluje mezi tři lidi, dostanou také otec a matka. Je dobré si uvědomit také to, že může nastat teoreticky situace, kdy to není vyloženě partnerka, ale pokud s vámi někdo sdílí domácnost, to znamená typicky sdílí náklady, máte tam společné věci, společný nějaký rozpočet, řekněme, té domácnosti, tak i někdo jako třeba váš spolubydlící se může v tomto příkladu vlastně následující dědické třídy dostat v rámci dědického řízení k vašemu majetku. To znamená, nad tímhle je dobré se zamyslet, zda to tak máte a v případě, že to tak být nemá, nechcete třeba, nemusí to být opravdu jenom partner, ale nějaký spolubydlící, pokud do úvahy tam připadá nějaká osoba, tak je vhodné to upravit, pokud to takto nechcete, aby se dědilo ze zákona tímto způsobem. Tak a teď se dostáváme k tomu, jak vlastně to upravit. Takový úplně, řekl bych, nejjednodušší nebo nejefektivnější způsob, tak to je sepsat závěť. Ta závěť úplně, řekl bych, naprosto nejvíc jednoznačná, jasná, je sepsaná s notářem. Je to úkon, který není nějak příliš složitý. V zásadě, když se s tím notářem dohodnete, je to jedna velmi jednoduchá schůzka. Není ani nějak tento úkon nákladný. Řekl bych, poměr cena výkon velmi dobrý, protože jedná se v tuto chvíli o položky v řádu, řekněme, jednotek tisíc korun. Nepočítá se to z toho majetku, tento poplatek pro notáře. To znamená, závěť se píšete s notářem, vyjádříte v té závěti, jak vlastně chcete, aby ten váš majetek, to vaše dědictví bylo rozděleno. Jsou tam určitá zákonná omezení nebo respektive nějaké limity, zejména ve vztahu k potomkům. V tuto chvíli úplně nebudu zabíhat do detailů, ale v podstatě vaši potomci, vaše děti jsou takzvaně nepominutelní dědici, kteří musí vždycky tak jako tak získat určitou část vašeho majetku. Jakmile tu závěť sepíšete, je uložená u notáře. Tady na tomto místě bych vás rovnou chtěl uklidnit, že notář, přestože vykonává nějaké notářské služby, tak je to zkrátka soukromý subjekt,
respektive má například povinnost mlčenlivosti a je to tak, že ta závěť je u něj uložená, ale až do okamžiku vaší smrti se k ní nikdo nedostane. Rozhodně to není tak, že by si kdokoliv mohl říct, ať už policie nebo jiné orgány si ji nemůžou nějak vyžádat, tu závěť. Dále jsou zde určité další způsoby, které zmíním se psáním závěti, a to je typicky vlastnoruční závěť. To skutečně musíte napsat na papír tuškou. Popravdě nevzpomenu si, kdy jsem naposledy popisoval víc než A4 textu já sám. Je tam nicméně, je potřeba si uvědomit, že k té závěti se musí ty dědici dostat. To znamená, musí ji najít a nesmí třeba zůstat v šuplíku. A součástí, nebo vedle té závěti, vyhotovujete také určitou dokumentaci. O tom za chviličku bude podrobněji mluvit Viktor. Typicky je to mapa k pokladu a další související dokumenty, které si vedle té závěti vyhotovíte. Tím si vlastně zabezpečíte to nastavení svého bitcoinu. A tyto listiny můžete následně, nebo jednu z možností, kterou máte, je uschovat je u advokáta v takzvané advokátní úschově, což je jako v tomto případě možnost bezpečného uchování těchto listin, aby se k ním vaši budoucí dědici dostali. Tak a já teďka předám slovo Viktorovi a podíváme se na to, jak to vlastně nastavit, celé to dědictví a jak to co nejvíc prakticky všem zjednodušit. Díky, Honzo. Mapa k pokladu, to je takový termín, který tady padl, který není úplně, řekněme, technický, že? Je to takové naše pojmenování souboru dokumentů, které jsou vhodné, které nechci říct ani nezbytné, ale jsou velice vhodné vytvořit, aby vaši dědicové získali přístup k vašim kryptoaktivům, až nastane ten správný čas, ale ne dřív. Je to proto, nebo to ne dřív, tam je proto, že všichni bitcoinoví hodleři se o svoje kryptoměny bojí. A je to vlastně správně, protože my jsme zodpovědní za ty naše peníze. Už to není banka, už to není nějaká další třetí strana, ale my jsme zodpovědní za to, aby jsme o ně nepřišli. A to nás nutí k určité obezřetnosti. A ta obezřetnost zahrnuje určité stupně ochrany, kterými chceme zaobalit to naše dědictví, nebo ten náš majetek, protože všichni dobře víte, jak snadno lze o kryptoměny a o bitcoiny přijít. Tím nejzákladnějším způsobem ochrany je samozřejmě hardwareová peněženka. To znamená, že hardwareová peněženka je ten úplně největší základ, který by měli mít všichni. A asi ani se nemusíme bavit o tom, proč. Na to tady budou jiné přednášky. Druhou věc je, a to hodně často podotýkám, protože mám zkušenost s mnoha klienty, kterým jsem pomáhal spustit jejich peněženku, ověřit si, jestli ten seed, který si vygenerujete, jste si správně napsali. Stává se strašně často, že se to nepodaří. Čím více slov v tom seedu je, tím větší pravděpodobnost, že lidé, kteří třeba neumí anglicky nebo jsou nepozorní, udělají chybu. To znamená, vždycky si zkontrolujte, že máte ten seed správně. A to uděláte buď tak, že vymažete tu peněženku a znovu ji nahodíte, anebo použijete v Trezoru typicky funkci ověření seedu. Jo. Rozhodně byste měli všichni si být 130% jistý, že váš seed, který zabezpečujete dál v dalších vrstvách, který zálohujete, máte na 100% správně. A velice doporučuju, a myslím si, že dneska už je to taky taková jako nezbytnost, to je skrytá peněženka. Funkce, kterou nabízí Trezor, je to průmyslový standard, který vymysleli kluci ze Satoshi Labs. A
který funguje i v jiných peněženkách, v jiných hardwareových peněženkách, než je Trezor. Což třeba v případě Shamiru není úplně jisté. Zkrátka Shamir se používá pouze v Trezoru, možná v jedné ještě z nějaké další peněžence, ale ruku na srdce, kolik z vás má něco jiného než Ledger a Trezor. To znamená, že v případě, zkrátka Shamir nemusí být vždycky úplně ta nejlepší varianta. A v případě Multisigu, další stupeň ochrany, tak tam bych to doporučil opravdu jenom těm, kteří velice dobře vědí, proč potřebují zrovna multisig, ale obyčejným smrtelníkům bych něco takového ve většině případů nedoporučil. No a ten další stupeň ochrany je právě ta detailní dokumentace. A možná, že spoustě z vás teďka zježí chlupy na zádech a řeknou si, Ježiši Maria, proč bych měl něco o svém Bitcoinu psát někam? To je prostě úplně největší riziko, že? Co když to někdo najde. Ale do jisté míry je to nezbytnost a za chviličku si ukážeme, jak na to, aby to splnilo vaše očekávání zabezpečení a zároveň to zjednodušilo vašim nejbližším i vám případné získání Bitcoinu. Když už se bavíme o tom zabezpečení, tak je potřeba se bavit o takovém zabezpečení, které zabezpečí správně hodnotu vašich bitcoinů za 10 let. To znamená, že když dneska stojí bitcoin 65 000 dolarů, tak já budu zabezpečovat bitcoin, který bude mít hodnotu 1 milionu dolarů. A podle toho už udělám to zabezpečení, protože ano, prostě velice pravděpodobně se tam dostaneme a nechci už tady to zabezpečení řešit v průběhu. Zkrátka je dobré to udělat jednou, robustně a být si jistý, že na další desítky let to bude fungovat. To, čeho se často také hodleři bojí, jsou různá rizika, která jsou opravdu minoritní. Jo? Je asi hodně malá šance, i když bude Bitcoin stát milion dolarů, že někdo přijde k vám domů, získá váš trezor, rozpájí ho, nabodá do něj analytický přístroj a bude se z něj snažit extrahovat cít. Jo? Navíc, když máte skrytou peněženku, tak vás to vlastně nezajímá, ale jenom, že často se snažíme dát takový overkill toho zabezpečení, ale za chviličku si ukážeme, že to nemusí být úplně ku prospěchu věci. Protože to, k čemu se teďka dostávám, je, že vy ten Bitcoin zabezpečujete nejenom proto, aby to fungovalo, ale i proto, aby vaši nejbližší, kteří mají nějaké technologické schopnosti, byli schopni to použít. Takže když máte heslo ke skryté peněžence na USBčku, které je zašifrované a na něm je soubor, který je zašifrovaný a teď jim neřeknete, co je čím, jak zašifrovaný, kde je heslo k tomu, no prostě konec. Jo? Nebudete první, komu se to stalo, kdo nepředal správně heslo, kdo neřekl, jak se to rozdělá, komu se ta fleška rozbila, jo, to je prostě všechno komplikace a každá technologie, kterou stavíte mezi svoje nejbližší a ten Bitcoin, snižuje pravděpodobnost, že se oni k vašemu Bitcoinu kdy dostanou. Pojďme teda najít nějakou rozumnou střední cestu. Ten extrém je, že si vezmete svoje Bitcoiny sebou do hrbu, i když je to zakázáno podle Jary Cimrmana. A druhá věc je, že druhý extrém je, že budete mít jenom seed, který bude ležet u vás šuplíku. To znamená, bavili jsme se o mapě k pokladu. Tohle je mapa k pokladu. Teď vidím, že to je přeškrtnutý, ale to by nemělo. To je jedno. Mapa k pokladu zahrnuje dva důležitý dokumenty. Přehled kryptomajetku, jeden samostatný dokument, jedna obálka zalepená, uložená, a druhý dokument přístupový plán. Druhá obálka, zalepená, uložená. Když někdo najde jednu z těch obálek, tak se nedostane k vašim bitcoinům, ani neví, kolik jich máte. Protože by musel objevit ještě vaše uložená tajemství, ty seedy, skryté peněženky, trezor a tedy. A to už by musel zase vniknout do třeba nějakých objektů, k někomu domu, do banky, jo? A to už je docela dost náročná věc. Ta závěť by mohla být úplně na začátku a ta toho vašeho dědice dovede k prvnímu dokumentu a řekne, v závěti bude napsané, a mimochodem mám nějaké bitcoiny, tady na tomto místě je dokument, který vám řekne víc. Jo? A v závěti neuvádíte, kolik máte bitcoinů,
kde jsou, ne, nic. Prostě jenom odkážete na další krok. Proto ta mapa, jo, že po kručkách ty vaši nejbližší projdou takovou únikovkou na ruby k těm bitcoinům. Pojďme na ten první dokument. V tom přehledu majetku, no, bitcoinu, kryptomajetku, je vhodné uvést, napsat takzvaný dopis pro milované. Přece jenom ve chvíli vaší smrti je to hodně emočně vypjatá chvíle a vy potřebujete ujistit vaše nejbližší, že všechno je v pořádku, že pokud budou následovat tyhle ty pokyny, tak všechno dobře dopadne, protože se může i stát, že v tom okamžiku bude ten majetek bitcoinový to, co, na čem bude záviset existence té rodiny. Jo, může to být zkrátka to jediné, co po vás zbyde. To znamená uvést to nějakými milými slovy a říct, všechno je v pořádku, následujte tyhle ty slova a tady jsou kontakty na důvěryhodné osoby. Teď se dostávám k těm prvním otázkám úplně na začátku. Jo? Umí vaši nejbližší nakládat s kryptoměnami? Vědí, co to je trezor? Vědí, co to je sít? Co dělat, co nedělat? Vědí třeba, že si musí stáhnout firmware k trezoru z trezor.io a ne ve vyhledávání v Google? Jo, vědí to, protože tohoto může být naprosto fatální věc. A právě ti pomocníci, pokud nechcete tady to všechno vypisovat do toho podrobného dokumentu, důvěryhodní pomocníci tam budou proto, aby vašim nejbližším pomohli. Doporučuji 3 lidi, 3 kontakty. 2 velice důvěryhodné lidi, které znáte z vašeho okolí, u kterých víte, že i kdybyste tam měli 100 milionů korun, takže vaše nejbližší neokradou. A 1 právnickou osobu, kterou může být třeba blockchain legal nebo nějaký odborník, který je regulovaný, kotovaný, má nějaký konzultant, který je vedený v registru konzultantů. A dát na ně odkazy, popsat ty lidi, říct, tady je kontakt na tohle člověka, ideálně s těmi lidmi i seznámit, aby vaši nejbližší znali. Aby se potom nestalo, že přijde někdo, a to jsem já, byl by to někdo cizí. Takže na tohoto pozor, ale je potřeba mít alespoň 3 pomocníky. 3, protože jeden z nich může konec konců odejít s vámi, anebo tam vůbec ani nemusí, nebo už nemusí existovat. A soupis veškerých kryptoaktiv. To je důležité a důležité je to popisovat od těch nejhodnotnějších míst, kde ty bitcoiny jsou, po ty nejméně důležité. To znamená, na prvním místě bude, mám Trezor, je to hardwareová peněženka Trezor One, je tam fotka toho Trezoru, aby ty lidi věděli, jak to vypadá a na něm je 95% mého majetku. Potom mám něco na Binance, potom mám něco v softwarové peněžence na mobilu. Zkrátka popsat každé to umístění a říct, jaké procentní vyjádření toho majetku tam přibližně je. A poslední věc, která by tam měla zaznít, je umístění toho přístupového plánu. Přístupový plán ukládám do bezpečnostní schránky. Tam a tam, tady jsou k ním údaje. Co neobsahuje, je množství kryptoaktiv a není tam napsané, kde to je, kde jsou ty kryptoaktiva. To se nepíše v těchto těch dokumentech vůbec. No a teďka je ten druhý dokument, přístupový plán. A tenhle ten je naprosto stěžejní. V tomto přístupovém plánu totiž už detailně popisujete za prvé, kde jsou jednotlivé seedy, kde jsou zálohy těch seedů, kde jsou passphrase, kdo má všechny šamiry, kde jsou přístupová hesla do vašich účtů, do vašeho počítače, mobilu a teda zkrátka všechna tahleta tajemství, která nechcete uvádět někde jinde. Říkáte, kde jsou. A potom, a to je práce opravdu asi nejzásadnější, musíte navést ty vaše nejbližší ke každému tomu zařízení, krok po kroku, co mají udělat a co nemají udělat. Upřímně, když jsem z tohoto vypisoval poprvé, tak přístup do Trezoru One se dvěma seedy, nebo dvěma zálohy
se Seedem a s Passphrase. Aby to bylo naprosto pochopitelné i pro neznalého člověka, mi vyšel na 3A4, desítkou písmem. Takže je potřeba opravdu pro no-coinery udělat ten popis co nejdetailnější, ale za chviličku si řekneme, jak to trošičku zoptimalizovat a zmenšit to. Jo. A každopádně nejdůležitější je udělat tady to. Druhá věc, napsat tam lokaci závěti. Pokud nějakou máte, můžete to udělat obráceně, že nejdřív lidi najdou, nejdřív příbuzní najdou dokument, potom najdou teprve ten přístupový plán, přehled kryptomajetku a potom teprve tu závěť. Tím, jak zmenšit ten dokument ze 3A4 v takovém jednoduchém případu na méně, je právě tím, že budete svoje nejbližší edukovat. Ukážete jim, tohle je hardwareová peněženka. Takhle se to spouští, pojď si ji založit. Já ti na ní pošlu nějaký bitcoiny. A edukujete je, mluvíte s nima o tom, ale takovou formu, aby to pochopili, aby jim to bylo, protože bitcoinoví nadšenci často to do těch nejbližších perou příliš hustě. Zkrátka udělat si na to přípravu a prostor a udělat to jemně, řekněme. A úplně nejlepší, co bych vám mohl doporučit, je trénovat je, protože vy si připravíte tady tu celou věc. Rozmístíte seedy, rozmístíte všechno, zabezpečíte na bezpečná místa. A potom říct jednou doma, tak a teďka jsem umřel, ukaž mi, jak by si získala přístup k mým bitcoinům. A konec konců tady z toho se může stát, byť to může vypadat morbidně, může se z toho stát příjemné odpoledne, kdy se s manželkou projdete po pár místech, navštívíte pár lidí a ona si vyzkouší, jak by to udělala a budete to opakovat. Spolu s tím můžete i aktualizovat celý ten plán, který je potřeba aktualizovat minimálně jednou ročně. To znamená, přehled závěť odkazuje na přehled kryptomajetku odkazuje na přístupový plán a přístupový plán už na jednotlivá místa, jednotlivá tajemství. Tak a protože všichni rádi dostáváme domácí úkoly, tak my jsme si pro vás připravili takový možná na první pohled jednoduchý, ale v zásadě i docela komplexní úkol, protože rádi bychom vás vyzvali a vy všichni, kdo tady sedíte s námi dnes na přednášce a konec konců i vy, kdo posloucháte a koukáte ze záznamu, abyste přímo dnes po návratu z BTC Prague si našli chvilku a zkontrolovali si vaše seedy, případně passphrase a další vaše zabezpečení vašeho bitcoinu, abyste si všechno zálohovali, pokud jste tak ještě neučinili. Vůbec se zamysleli, a kdo by po vás dědil v případě, že jste doposud nic nenastavovali, jak by se teda dědilo ze zákona. A pokud vám to z nějakého důvodu nevyhovuje, chcete to změnit, tak se zamysleli nad tím také jak. A zároveň si připravili, jak krásně Viktor popsal, mapu k pokladu a veškeré dokumenty, které slouží k předání potom toho bitcoinu dál. A kdybyste náhodou neměli dnes čas, tak věřím, že v tuhle chvíli máte velmi blízko, buď to v kapse, nebo přímo v ruce mobilní telefon, tak si dejte upozornění a ode dneška nejpozději za týden začněte. Další slide, ne? Díky. Děkujeme za pozornost. Tak teďka je prostor pro dotazy. Jestli někdo z publika má dotaz, máme přibližně 4 minuty na to, aby jsme vám je zodpověděli, tak buď se můžete zeptat teď, zakřičte to na nás, anebo se můžeme potom potkat venku. Tamhle vidím jeden. Tak ještě jednou, jak je to v případě toho, že ta zástava toho dokumentu právnická nebo ten notář, který drží tu poslední vůli, tak když zemře nebo v podstatě zruší svoji činnost cokoliv, tak jak je to s těmito dokumenty dále?
Honzo? Jo, nebojte se, že by se ty dokumenty ztratily. Ty notáři jsou velmi specifická entita. Vždycky dojde k tomu, že v případě ať už úmrtí toho notáře nebo například nějaké organizační změny, spojování notářů dohromady jako v rámci kanceláře a tak podobně, vždycky je tam někdo, kdo po něm následuje, kdo celou tu agendu vlastně jeho včetně závětí převezme. Takže jinými slovy, je tam jakoby nepřerušená linka, jeden notář umře nebo zanikne, ta jeho kancelář nastupuje po něm vždycky někdo další, někdo jiný, kdo to převezme, včetně té vaší závěti sepsané. Prosím režii o zapnutí mikrofonu možná. Raz, ok, super, vypol sa. Dobre, páni, v prvom rade výborná téma. Ja si myslím, že veľmi málo ľudí momentálne uvažuje o tom, že skutočne, že čo bude niekedy, ale je to super téma hneď na ráno. A je taká otázka, je úplne iné, keď sa na to pozeráte, keď máte jeden bitcoin, alebo keď ich máte v tej peňaženke už 100, a keď ste, keď ich máte mimo systém alebo v systéme. A vrátim sa, bola tam jedna vec, lebo my to riešime, ako to zabezpečiť, a otázka znie, že vaše odporúčanie, kto je z vášho pohľadu, alebo iná sa spýtam, ktorá je taká kontaktná osoba, ktorú vy odporúčate, že informovať o tom, že v prípade tej najhoršej situácie, že smrti toho dotyčného, ktorý vlastní tie BTC, že kto má byť tá kontaktná osoba, ktorá by bola taká najdôveryhodnejšia. A nehovoríme teraz o tom, že mal by to byť niekto v rámci systému, hej, ako je... Takže to by to bol? Ja myslím, že sa bavíme o tom pomocníkovi. Áno, presne tak. To znamená, tady v tom e-booku Dědění kryptoměn od A až do Z je poměrně detailní návod na to, jak toho pomocníka vybrat. Jo, je potřeba, aby ten člověk byl zaprvé ochotný to vůbec udělat, aby měl dostatečnou aprobaci, aby uměl s bitcoiny pracovat a dokázal vyřešit různá technická řešení. A zároveň to musí být člověk, který je čestný a který vás a vaši rodinu zná. Jo, jenom takovému člověku, kterému budete důvěřovat vy sami, byste měli takového člověka, byste měli vaše nejbližší byste měli odkázat na takového člověka. To znamená, často to bude váš kamarád z práce, jo, kterého dobře znáte, nebo někdo takhle blízký. Jestli jsem teda správně odpověděl. A proto i tam doporučuji, že je dobré tam mít jednu právnickou osobu, protože ve chvíli, kdy třeba selže, nebo i třeba by nebylo příjemné těm nejbližším spolupracovat s konkrétním člověkem, nebo by ten člověk už třeba nechtěl, nebo by nemohl, tak proto tam je nějaká právnická osoba, která tu jeho práci může převzít. Jo? A to znamená, není to jednoduché, nikdo z nás možná nebude mít ve svém okolí někoho, kdo by tohoto dokázal, a potom je pro něj ideální dojít do nějaké kanceláře, která se tomuhle tomu věnuje, ať je to třeba Blockchain Legal nebo někdo další, seznámit se s nimi, zeptat se jich, jste ochotní tady to udělat, když se to stane, a dát tam kontakt na tu kancelář. Takže, jak rozumím, to znamená, máte vybranou osobu, ale tak či tak odporučáte ještě pojistit to právnickou osobou. Ano. A klidně do toho můžu napsat, budu radši, když to uděláte s těma dvěma lidma. Jo? A tohle je docela dobrá otázka v tom, že vy byste měli potom s těma pomocníkama zaprvé jim říct, hele, chceš být ten pomocník, pomůžeš mi, když se to stane, pomůžeš mojí rodině, jo? A oni řeknou jo. A když řeknou jo, tak pak je ještě na vás zvážit, jestli mu neprozradíte určité části toho plánu. Jo? On nemusí vědět, kde to leží, on nemusí vědět, kolik máte. Jo, ale může vědět, hele, mám to přes Shamira, jo, a v Shamirově jsou skrytý peněženky, umíš tím? Jo, a on řekne, jasně, to je prostě pohoda, že jo. Tak tohle potřebuji, aby si potom vyřešil. Nebudou tam žádný další komplikace. Jo. A tohle to úplně stačí. Jo. Ten člověk, kterého doporučíte, s tím pravděpodobně přichází do styku denně. A proto je vhodný pro to, aby vašim nejbližším pomohl. Máme tady další dotaz? Já mám spíš dotaz jako z praxe, když by ta právnická osoba skončila v podobě likvidace, insolvence, fúze, přeměny, já nevím, jakákoliv forma, jak to bude postupovat dál, protože samozřejmě jsou nějaký právní procesy,
samozřejmě, odštěpení, já nevím, těch variant je strašně moc. Pardon, teď se bavíme, teď se bavíme toho právě na to téma, který jste teď říkal, když zvolíme teda třetí osobu, právnickou osobu, OK, je to dobrý, jako samozřejmě ta vědomost ty třetí osoby, která se tímhletím zabývá, je samozřejmě velká. Ale jak zajistit to, že když by nějakým způsobem došlo ukončení, těch forem je mraky, podle zákona, to asi víte. Takže teď jde o to, jak to, co s tím dál pro toho člověka, který to tam uvede. Rozumím. On vlastně ta právnická osoba, kterou tam uvedete, nemusí mít nic konkrétního u sebe. Jo? Takže když skončí, tak je to jedno. A tady paní dobře poukazuje na jednu věc, a ty se říká single point of failure, a že musíte myslet na to, aby když se cokoliv podělá v tom plánu, tak aby byla nějaká náhrada. To znamená, že v tomto případě, jestli máte tuhle obavu, dejte tam druhou právnickou osobu. Zmiňuji to všeobecně, aby se myslelo na to, že i tady to je varianta a je dobrý ještě to jako rozložit to portfolium jakoby ještě dál. Samozřejmě nejlepší je, když seznámíte ty svoje budoucí potenciální dědice s nějakýma postupem, aby nebyly úplně hozený do vody. Jo. Je to přesně tak. Čím víc, čím vlastně víc subjektů tam uvedete, tím pravděpodobně někdo zafunguje. Jo? Ano, může skončit právnická kancelář, ale může tam být další. Může tam být pět klidně. Jo? A vy tam můžete napsat, vemte to od zhora. Když někdo selže, bude fungovat ten další. Děkuju za dotaz. Tak, ještě bych měl jeden dotaz. My jsme se tady bavili o té mapě k pokladu, ale předtím bylo zmíněno, že ne vždycky to vypořádání v té rodině je zdravý. A jak já vlastně, buď to v té závěti, zajistím to, aby ta rodina následně opravdu jako přiznala všechen ten bitcoin a došlo k tomu rozdělení dle toho dědického řízení správně, když ani ten notář se nedozví, protože třeba jeden z té rodiny tady tu mapu k pokladu jakby předběhne, nebo že to není zajištěno už tou právní cestou, to je na té rodině, tak jak zajistit, aby vlastně nakonec opravdu došlo k tomu rozdělení, který já jsem chtěl. Jo. A tu mapu k pokladu nezneužil jenom jeden z těch dědiců například. Super otázka. Pokud máte tady tu obavu a je z vašeho pohledu reálná, nebo se i reálnou stane v nějakém průběhu času, tak ten plán upravíte tak, aby to fungovalo tímhletím způsobem. A to můžete udělat za mě poměrně snadným způsobem tak, že za prvé, vaši blízký jsou motivovaní, aby ty bitcoiny přiznali proto, aby je mohli prodat. Když je nepřiznají a nebudou uvedeny v tom dědickém řízení, nedostanou ten papír a nemají původ majetku. Tím pádem to je motivace, aby přiznali všechno. Neplatí žádnou daň, takže tam není problém. A to, jak dosáhnout toho, aby všichni dostali, co mají, tak za mě ideální řešení udělat skrytou peněženku pro každého z těch dědiců zvlášť a ještě třeba za života nebo nějakým dalším způsobem říct těm nejbližším, tady je tvoje skrytá peněženka. Tady je tvoje skrytá peněženka. Jo? Až se něco stane, budeš instruovaný, jak ji použít. To je úplně nejvíc easy řešení. Když ji ztratí, tak je to samozřejmě blbý, že jo? Ale i tak si můžete udělat zálohu a tu někde uložit. Jo, ale to už je trošičku komplikovanější, protože byste s ním měli spolupracovat na to, aby on si to uložil na dvou místech. Jo? Takže tohle je ten způsob. Díky tomu, ať už je to šamir, ať už je to obyčejná peněženka, když se do ní ty lidi dostanou, tak tam bude až když rozkryjí ty jednotliví lidé ty skryté peněženky, objeví to, co jim náleží a nemůžou do toho cizího, můžou si vzít jenom to, co jim patří. A to bude i uvedeno v tom dědictví pro každého toho dědice zvlášť.